Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem správně vyčistit a ošetřit vaše boty. Jdeme na to. Osobně jsem si říkal, že tohle je téma, který jsem rád, že vám to tady můžu předvést, jak to vlastně dělám já, co k tomu používám. Ano, jasně, budeme tady používat věci od Lovy, protože za mě jsou velice dobře udělaný, velice dobře namíchaný, tak jak to má být. A budeme tady čistit tyhle boty, co mám před sebou. Takže svoje staré Lovy, jsou to Zefiry první generace a nový boty, tak to jsou Zefiry druhé generace. Aby se to samozřejmě nepletlo. Nicméně hnedka na začátku, proč potřebujeme čistit a ošetřovat naše boty? Myslím si, že každému to dojde. Jde o to, že ta bota má nějaké svoje materiály, které mají nějaké svoje vlastnosti a v okamžiku, kdy to budeme nechávat špinavý, kdy se o to nebudeme starat, v okamžiku, kdy zkrátka to nebudeme krémovat, nebudeme to voskovat a tak dál, tak ta kůže začne vysychat, ztratí svoje vlastnosti, bude praskat, stejně tak ta guma vlastně a ostatní části té boty. A jelikož třeba, když se nám tady bude takhle usazovat vevnitř ten bordel, tak v okamžiku, kdy to budeme mít takhle vlastně uzavřený a bude se to šoupat celou dobu, tak se to může tady taky prodřít. Jo? Těch důvodů je samozřejmě mnoho, ale hlavně chceme mít taky pěkný, čistý boty, tak, abychom se za ně nemuseli stydět, když někam přijdeme. Ty boty bychom měli čistit relativně pravidelně, vždycky v okamžiku, kdy přijdeme z nějaký procházky, ty boty jsou zasviněný, bylo by fajn je vzít a přečistit je, protože to zkrátka zasloužejí. Často jsou ty boty relativně dost drahý a je fajn, když nám místo 2 let vydrží 4 nebo 5 nebo 6 let. Takže to je vlastně ten důvod, proč to děláme. Já osobně teď už čistím boty, dejme tomu po každý vycházce aspoň zhruba a každý 2 měsíce tomu dám tu práci, vydám tkaničky, necháme pořádně vyschnout a tak dál. My se tady rozdělíme na několik různých fází. Teď jsme si řekli tedy, proč ty boty čistíme, za chvíličku si povíme, co k tomu budeme potřebovat a na co si máme dát pozor. Potom si řekneme, jakým způsobem ty boty vyčistit, potom jak je ošetřit a potom jak je skladovat, protože samozřejmě to není jenom o tom, že je osprchuju vodou, takhle je hodím na sluníčko, oni vyschnou a jsou jako čistý. Tak to úplně nefunguje, potřebujeme na to mít nějaký proces, nějaký mechanismus, který je osvědčený. Co k tomu teda budeme potřebovat? Vždycky k tomu potřebujeme nějaký přípravky. Jo? Já tady mám vlastně takovou tu malou sadu od společnosti Lova. Zase nahoře fíčku, dole v popisku videa máte odkaz. Ta se skládá potom ze 3 věcí. Mám tady krém, mám tady impregnaci a mám tady tenhle složku, která vlastně je na čištění těch bot. Co je na ní super, tak je ekologická. Nejsou tam žádný srágory vevnitř, takže se nemusíte bát, že když to spláchnete do odpadu nebo když si je budete mít na zahradě, takže vám tam už nikdy neporoste tráva. Jo? To tady fakt nenastane. Je super, že na to takhle Lova myslí a takhle to udělala. Stejně tak vlastně i tahle impregnace, tak v sobě nemá složku, která se jmenuje PFC. Složka PFC odpuzuje tuky, takže v okamžiku, kdy vy byste dali impregnaci a na to byste si dali třeba vosk nebo ten krém, tak je to v prčicích, protože ono vám to vlastně bude degradovat tu povrchovou úpravu a rychleji se to opotřebí a ona tam vlastně v tom skoro vůbec nebude. Jak je vidět, tak já jsem tady trošičku podváděl. Tady mám 2 boty, které už jsou vyčištěné a připravené na voskování a na impregnaci. To je samozřejmě kvůli tomu, abych celý ten proces urychlil, ale jak už je vidět, tak když se podíváme na tu botu, která je vyčištěná, tady jsem si dal docela práci, a když se podíváme na tu, která vyčištěná není, tak je tam jasně vidět, že ten rozdíl je relativně dost markantní. Podobně u z těch bot, ty boty jsou samozřejmě už momentálně asi 4letý, ale myslím si, že i tady je relativně dost vidět ten rozdíl. Tak, kromě toho, že budeme potřebovat tady takovýhle přípravky, tak je super k tomu mít nějaký kartáč. Já osobně doporučuji kartáč, který bude z koňských žíní, taky se dělá, myslím, z kaňčích štětin, ale ty koňský žíně jsou na to úplně super. Oni jsou jemný, takže nemusíte řešit, jestli čistíte kůži, jestli čistíte jakoby hladkou kůži, nebo nubuk, nebo semiš, nebo cokoliv takového, nebo umělý vlákna. Zkrátka tímhletím to vždycky můžete vzít, protože je to dostatečně šetrný na to, aby to tomu nic neudělalo a zároveň my tím můžeme krásně vpracovat ten krém potom do té obuvy, to si ukážeme. Tak, potom tady mám takovejhle trojuhelník taky od společnosti Lova. To je za mě super věc. Za prvý tady mám tedy nějaký polymerový štětec a tenhle ten bronzový štětec, nějaký mosaznej. Pak tady mám vlastně
Tohle tu část, to je jenom obnažená guma, ta je super na to, když potřebujete sjednotit povrch a máte tam třeba někde trošku jako plošku, která je hladká, třeba už vyleštěná od tkaničky, od něčeho takového, nebo třeba od nějakého odření, nebo od toho čištění, tak vy to tím můžete krásně zase rozmasírovat jakoby tu kůži a nemusíte se bát, že to bude vypadat špatně. Potom tady je vlastně tahle guma, ta potom slouží, když máte někde nějaký fleky, které nejdou jen tak vyčistit, tak si tím krásně můžete takhle dovnitř vygumovat tu jednotlivou část, pak je ale vždycky potřeba to znova přeimpregnovat, protože samozřejmě to z té kůže vydřete. Tak, přemýšlím, jestli jsem k tomu řekl všechno. Jo, ještě tady mám jednu věc a to je pěkný růžový zapalovač. Za chvíličku uvidíme, k čemu ten zapalovač slouží. Mimochodem, trošičku mezi řádky. U té kůže tak rozeznáváme 3 základní druhy. Nevím vůbec, co je. 3 základní druhy. Buď to máme standardní kůži, která může být nějakým způsobem leštěná nebo něco takového, lakovaná, takže může vypadat jako klasická kůže nebo může být lesklá. Pak máme nubuk, ten je vlastně upravovaný tak, aby byl taky jako víceméně takhle jako semišovej, chci říct, ale on je upravovaný po líci a potom máme semiš, tedy, který má vlastně nejlepší vlastnosti, co se týče té mechanické odolnosti. Jo? Protože ten semiš tím, že je vlastně takhle chlupatý na tom povrchu, tak samozřejmě je odolnější, není na ně vidět každý škrábanec a tak dál. A ten je zase potom broušený po rubu. Jo, takže na to je potřeba myslet, protože v okamžiku, kdy máte ten kartáč z těch koňských žíní, tak je to jedno, ale v okamžiku, kdy máte nějaký nylonový kartáč nebo právě takovejhle mosazný kartáč, tak samozřejmě to jedno není, protože vy si tím můžete tu kůži poničit, můžete si ji zničit. To mě přivádí k tomu dalšímu bodu, což je vlastně na co já si osobně mám dát pozor, když ty boty čistím. Vždycky je potřeba vědět, že každý jeden přípravek, každý jeden kartáč, každá blbost, kterou využívám na to čištění těch bot, je kompatibilní právě s mojí obuví. A to ať už těch povrchových materiálů, nebo samozřejmě ty gumy, co tam máme, nebo pochopitelně barvou. Jo? Já tady mám sice krém, který je neutrální, takže to můžu použít jak na černou, tak na šedou botu. A kdybych měl černý krém, tak to můžu použít prakticky jenom na černou nebo nějakou hodně tmavou botu, protože když to použiju na tu šedou, tak ji nezničím, ale bude zkrátka ten vizuál naprosto jiný. On i ten krém, proto tady mám i tu šedivou, bude samozřejmě trošičku ten povrch stmavý, ale nemusíte se toho bát, protože to není tak markantní, ale to si všechno ukážeme. Tak a pokud byste si nebyli jistý, že ten produkt je vhodný na tu botu, tak si vyberu někde nějakou malou část té boty, která není úplně vidět, tam ho aplikuju a počkám si, že s tou kůží to nic nedělá. Ale to bych nedělal, to je spíš taková rada, když fakt už není zbytu, ale vždycky se buďte jistý tím popiskem, těma informacemi, se to dá všechno zjistit, že to je opravdu vhodný na tu vaši botu, protože pak to často bývá nepříjemný. Já třeba u těch Zephyrů, tak ty jsem jako drhnul nějakou houbičkou na nádobí, což s nima udělalo tohleto, jak je vidět, takovou tu patinu. Jsou to staré boty, takže mi to nevadí, ale teďka už bych to udělal asi úplně jinak. Tak, přátelé, první, co s těma botama budeme dělat, je, že je budeme čistit. Takže nejdřív musíme vyndat tkaničky, protože samozřejmě v okamžiku, kdy ty tkaničky nebudeme mít vyndaný, tak spousta té špíny se nám může držet na určitých nepřístupných místech. No, což je samozřejmě nepříjemný, protože, jak jsem říkal, když budeme mít někde nějaký šutr, nějaký bordel v nějaký, dejme tomu, štěrbině z kulince na té botě, tak pochopitelně to může dopadnout tak, že se tam bude třít a vydře nám tam díru nebo tu botu nějakým jiným způsobem poškodí nebo znehodnotí. Takže já vždycky začínám tím, že si vyndám tkaničky, to je jednoduchý, já teda sice se dělám na koncích uzle, abych vlastně nemusel řešit to, že se mi ta tkanička z toho vyzuje nebo vyvleče. Jo, nicméně se vyndáme tkaničky. Tkaničky sami za sebe samozřejmě můžeme čistit. Není to vůbec problém, já to dělám tak, to vám klidně ukážu, že si je dám do ruky, takhle si je smotám, nastříkám si tam trošku toho čističe, vezmu kartáč, promnu je, pěkně vyždím mu, protáhnu, nechám je vyschnout, klidně se můžu impregnovat, jo, není s tím vůbec problém. Tak tady si uděláme to samý. Tady, jak je vidět, tak ty tkaničky jdou trošku líp ven, to je tím, že ty Zephyry té první generace nemají tu brzdu, s kterou to jde trošku hůř, ale ve výsledku u toho vyndávání je to vlastně, si myslím, úplně jedno. Tak. A tady je vidět ten důvod, proč já vlastně si chci z té boty vyndat ty tkaničky, protože, jak je vidět, tak si teďka můžu vyčistit fakt opravdu každou jednotlivou část té boty a nemusím se někde dolovat dovnitř a tak dále. Takže v této chvíli, v tomhle stavu jsou boty vlastně ready na čištění. Já dřív ještě než začnu, tak se podívám vždycky na tu botu, udělám si takový plán boje,
jestli se mi někde třeba po cestě nepoškodil, jestli není někde prasklá, jestli není někde roztržená a tak dál. Tohle všechno si zjistím, podívám se na tu botu, řeknu si, jo, vypadá dobře, je ready na čištění, můžu začít. Ono stejně tu botu byste vyčistili i tak a potom byste třeba řešili nějakou opravu nebo reklamaci, ale vždycky v okamžiku, kdy to mám takhle před sebou blízko pěkně, tak se na tu botu podívám. Teď se musím přiznat, že nejsem úplně nadšený z toho, jaký je počasí, protože dneska je pěkně hnusně, jsou asi 3 stupně na to, že je nějakého 25. dubna, tak si myslím, že by klidně mohlo být teplejš a ta voda tady je sice vlažná, což by měla být na to čištění, nemusí být úplně teplá, ale bude mi v ní asi pěkná zima. Takže první, co já si s tou botou udělám, je, že si vezmu ten Shoe Clean, který teda je super v tom, že je ekologický a začnu si ho aplikovat. Jo? Roznáším ho zhruba 20 cm, takhle si to pěkně tu botu celou s tím nastříkám. Tam, kde je to třeba špinavý, tak jim dám ještě 2-3 střiky navíc. Tak a tu botu v okamžiku, kdy si ji takhle ošetřím nebo kdy opatřím tím klínem, tak si odložím tak, aby se do toho vlastně ten přípravek mohl v pohodě vpracovat, protože samozřejmě ono to potřebuje začít rozkládat všechny ten bordel, co vy tam máte v těch botách a aby to udělalo co nejlíp, tak potřebuje trošku času. Už mě z toho bolí ruka. Tak potřebuje trošku času, takže my mu ho dopřejeme. Zatím si tady nastříkáme druhou botu. Pochopitelně většina z těch přípravků, co já tady budu používat, tak jsou dostupný i ve větším balení. O tom je opravdu taková, dejme tomu, cestovní varianta. Tak, no a teďka je to úplně jednoduchý. Já si vezmu vlastně ten kartáč z těch koňských žíní, namočím si ho, ani nesmí být moc mokrý. Jo, nesmí v něm být litr vody, opravdu jen trošku si ho namočím, oklepu ho a začnu mejt. A krásně jenom vlastně tím přejíždím, tím jak tam aplikuju trošku té vody, tak je vidět, že se mi dělají bublinky, že mi krásně vlastně funguje ten Shoe Clean, ten přípravek na to čištění té boty. Tak někam si můžu dát víc. Jo, snad vám nevadí tady ty bojové podmínky, ale nechtěl jsem to dělat někde vevnitř a zároveň mi to přišlo zkrátka lepší. Takže já se takhle tu botu pěkně celou omyju, nemusím v jednou směru, můžu klidně takhle pěkně si to rozpírat ten povrch. Jo, netlačím nijak, mělo by to být prostě opravdu příjemný tlak, tak, abych víceméně zase třeba si tím nezajel do té kůže víc, ale jak jsem říkal, v tom je dobrý ten kartáč těch koňských žíní, protože on nám zkrátka tu botu žádným způsobem nepoškozuje. Jo, a to ať už máme nubuk, ať už máme klasickou kůži nebo nějakým způsobem ten samýž, který, jak už jsem říkal, je samozřejmě nejodolnější, ale je to zkrátka na to úplně super. Jo, takže já si ji takhle celou přečistím, samozřejmě vezmu i tenhle ten jazyk, tak aby ta bota byla pěkně čistá. Když někde ještě vidím takhle ty bublinky nebo tu pěnu, tak to tam ještě vezmu dodatečně, aby nám tam žádnej ten Shoe Clean, ten název je stejně dobrý, žádnej vlastně ten čistič na tu botu, tak aby nám tam nezůstal. Já si to takhle pěkně sjedu celý. Tak, nebudeme to úplně do detailu, tady jde jenom o to, abyste to viděli. Jediný problém, který já tady mám, takže si nemůžu vyměnit vodu, protože já jsem zvyklý si tu vodu měnit, tak abych vlastně si do toho nezapracovával žádný bordel, který já tady z toho vyčistím, což je taky důvod, proč tu botu vždycky musíte čistit jenom v okamžiku, kdy je vlhká, protože vy potřebujete z toho ten bordel všechen dostat pryč a ne ho jakoby dál vmasírovávat do toho povrchu, jo? Takže na to je potřeba taky myslet, je potřeba to vzít v úvahu. Tak, tu botu si hodím vedle, můžu se vrhnout na tuhle, tady už jsem to dělal dlouho, tak nám to trošku vyschlo, takže si ho tam dám znova. Jo, a naprosto stejným způsobem to prostě drhnu. No, tady se toho nebojím, opravdu to krásně roste. Jo, super je, že ten Shoe Clean tím, že je, nebo ten čistič těch bot, tím, že je vlastně ekologický, tak my se vlastně nemusíme vůbec bát v žádném případě toho, že já teďka v tomto okamžiku mi to párkrát tady střiklo na bundu, nebo párkrát docela rozkrát, a já bych se teď u nějakých třeba chemických věcí mohl bát, že mi to nějakým způsobem poškodí tu bundu, jo, a tady to vlastně funguje velice dobře, tady se toho víceméně vůbec nemusím bát. Pochopitelně je dost možný, že trošku špinavá bude, protože přece jenom ty boty byly špinavé jako prase, ale to se vypere, nebo se to dá do čistírny. Tak,
Na konci můžu použít trošku víc té vody, jo, jenom abych z toho dostal prostě ten přípravek ven, aby tam zbytečně nezavázel. Tak, tyhle ty boty samozřejmě jsou mnohem víc nasáklý tou vodou, protože ta kůže už nemá ty hydrofobní vlastnosti, co má vlastně od společnosti Lova od začátku a impregnovaný nebyly ani nepamatuju, takže samozřejmě tady to je už trošku jiný. Nicméně já se s tím nebudu úplně zdržovat, tady šlo jenom o to si ukázat ten princip toho nanešení a toho následného čištění. Takže já si tu botu odložím a teď přichází důležitá věc, důležitý bod. Já bych nikdy tu botu neměl dávat vyschnout na topení. Jo? Spousta z nás to dělá, jsem to taky párkrát už udělal, ale my vždycky musíme tu botu dát vyschnout do klasického prostředí, to znamená do bytové teploty a nechat ji vyschnout samu za sebe, protože v okamžiku, kdy my vlastně ji dáme na topení, tak to schnutí probíhá trošičku jinak, než na co je ta kůže zvyklá a může se rychlejš, zkrátka tím, že bude rychleji vysychat, tak může potom praskat a tak dále. Takže žádný sluníčko, žádný topení, žádný kamna, nic takového, prostě to dělám tímhle s tím způsobem, jo. Takže opravdu jenom to dám do bytu, položím to na nějaký relativně dobře větraný místo a tam mi ta bota krásně vyschne. Já si nechám tady na straně a vezmu si před sebe tyhle dva kousky, které už jsou teda vyčištěný a jsou vyschlý. Teď přicházíme už k té části, kdy já vlastně budu aplikovat tu impregnaci a kdy já budu aplikovat ten krém. Tady je důležitá jedna věc, já můžu tu impregnaci aplikovat, když ta bota je ještě trošku vlhká a je to relativně dost účinný, protože tím, že je ta kůže navlhlá, stále nesmí být úplně mokrá, jo, ale opravdu jenom trošku navlhlá, tak ty pory jsou otevřený a líp mi to dokáže přijmout tu impregnaci, což je super. Vždycky si pamatujte, že byste měli impregnovat na dobře větraném místě. To je hrozně důležitý, protože když z toho nadecháte, tak to není nic moc. Takže buď to venku, anebo na nějakým opravdu větším pokoji, kde máte otevřený okno a tak dál. Ta impregnace je samozřejmě jednoduchá, stejně jako to bylo u toho zbytku, ale málem jsem přeskočil jeden krok, kvůli kterému tady mám tu krásnou růžovou věc. Co já dělám, když mám sundaný tkaničky, botu mám nějakým způsobem omytou, tak já se podívám na různý místa, protože se vám může stát, že si někde rozdrbnete nějakou nitku. Ona není třeba prasklá, ale koukají z ní takový ty štětiny, takový ty částečky té nitky. Jo, tyhle ty boty jsou nový, tady to ještě úplně není, ale tady třeba jich jakoby pár mám. No a teďka si vezmu zapalovač, buď to žárový, nebo standardní, ideálně asi ten standardní. A podívám se, kde jsou ty nitky a jenom to jako zlehka takhle přejedu. Jo? Super je, když je ta bota třeba ještě trošku navlhlá, ta kůže. Já té botě nic neudělám reálně. Já když to jenom takhle vezmu a jenom to otřu, tak vlastně ta kůže to ani necítí, ale ty drobné nitky se už vlastně jakoby spálej. Takže mi z toho netrčí nikde ven, vrátí se to vlastně zpátky do toho původního, nevím, jestli tady někde nějakou mám, abych vám to mohl ukázat, jo. A vrátí se to vlastně do toho původního stavu, třeba tady mám jednu, doufám, že to bude na té druhé kameře vidět. Vrátí se do toho původního stavu a to pak jenom takhle třeba zamáčknu a ta bota vypadá mnohem líp, zkrátka je taková udržovanější, taková kultivovanější. Zpátky k té impregnaci, protože tohle samozřejmě děláme před tou impregnací. Impregnaci, jak jsem říkal, máme vlastně tu Waterstop Pro od společnosti Lova. Aplikuju 15-20 cm, ideálně by bylo samozřejmě super, kdyby tady nefoukal žádný vítr, aby mi to neodnášel pryč, když tak to můžu dát trošku blíž. A dávám si pozor, abych opravdu přejel každou část té boty, aby to bylo úplně všude, jo? Nejenom na té kůži, ale opravdu i na těch spojích různých, na tom jazyku, zkrátka všude, kde je potřeba. A teďka to nechám vlastně 20-30 minut odpočinout, což tady tu už vlastně mám, takhle opatřenou. A můžu se vrhnout na to namazání tím krémem. Pamatujte si, že to namazání tím krémem vždycky trošku změní vizuál toho povrchu. K tomu je pak právě super třeba tohle, kde já si to můžu trošičku jakoby přebrousit a vlastně to nevypadá tak jinak, ale za mě je to úplně jedno. A vy se teďka nelekněte, protože v okamžiku, kdy já to tam začnu aplikovat ten krém, tak samozřejmě to bude relativně dost tmavý. Ale on to ještě vyschne. A já vám sem pak zkusím dát ještě záběr, jak to vlastně vypadalo v okamžiku, kdy už to bylo vyschlý. Jo? Ty boty jsou dost dehydratovaný, protože o ně nebylo správně staráno, takže to samozřejmě na nich je vidět. A jsem sám zvědavý, jak budou vypadat potom aplikaci toho krému. Nicméně pamatujte, že ten krém, stejně jako tu impregnaci, dáváte všude, ale s tím rozdílem, že tím krémem se snažíte dotknout jen a pouze
těch míst, kde je kůže. Jo? Nedáváme to na ty syntetické materiály, tam to zkrátka není potřeba a je to i kontraproduktivní. Pokud vás zajímá, než já to tady budu cvakat, tak vám k tomu ještě můžu říct, pokud vás zajímá, jestli nějaký způsob, jakým se starat třeba o obsázku, protože i obsázka může prasknout nebo může postupem času začít tvrdnout a ztrácet tu svoji elasticitu a může třeba jako trošku praskat, tak můžete, hodí se na to třeba silikonový sprej, tím se to dá stříknout a ve výsledku potom vlastně máme to trošku ochráněný, on se do toho vsákne a má to větší, lepší vlastnosti. Jo, já tady takhle můžu ještě tou houbičkou, která je na tom předku, trošku takhle porozmazat. A teďka přijde ta část, o které jsem vám říkal, která se mi hodně osvědčila. A to je použití toho kartáče z těch koňských žíní. Tak vlastně to tady s proměnutím vytáhnu rukávy, protože nechci, aby se mi ten krém dotknul té bundy. A já vlastně teďka to jenom vezmu a jenom to takhle do toho zapracovávám. Snažím se zůstat u těch míst, kde je ta kůže, zbytečně to nenanášet na tu syntetiku, ono to z toho samozřejmě vyschne, nějakým způsobem jí to jako nezničí, nezdegraduje, ale zbytečně, aby to tam bylo, protože přece jenom ten krém je jako relativně dost mastný. Tady jsem si toho dal trošku víc. A jak je vidět, já to takhle krásně zapracovávám opravdu do každé části, do každého milimetru té boty. A ten krém v okamžiku, kdy se odpaří všechny ty doprovodné látky a v okamžiku, kdy ta bota vyschne, tak nabízí jednu super věc. On vlastně tam vyživí tu kůži a já potom díky tomu mám ty boty zase zpátky v té kondici. Jak je vidět, tak nám to samozřejmě změnilo barvu, celé to stmavlo. Jo, já si tady ještě potom můžu vzít jednou ten krém do ruky a můžu si dodělat nějaký detaily, kam se třeba mi to úplně nepovedlo rozníst, tak aby vlastně ta barva toho materiálu byla konzistentní. Takže já se to takhle tady ještě někde jako trošku domáznu. Dám to samozřejmě také zepředu na tu část, protože to je taky kůže, to jsem zapomněl. Tak. Ještě sem takhle dáme. Dohru na tu patu. Tak a ten proces my zopakujeme, jo? Takže tam, kde to mám, zase se to snažím nějakým způsobem takhle pěkně roztřít, tak, aby to bylo konzistentní. Určitě vás teďka napadne, jestli já můžu ten kartáž teďka, kdy jsem vlastně to ušetřil takhle, nebo takhle zapracoval pomocí něj, tak jestli já můžu použít znovu na čištění té boty, jestli náhodou na tom třeba nezůstane nějaké reziduum, který by mi mohlo poškodit třeba tu jinou botu, s kterou to budu čistit. Vždycky je lepší ten kartáč na konci vyprat. Za prvý, aby byl čistý. Viděli jste, že já jsem ho tady vlastně i vypral předtím, než jsem začal nanášet nebo zapracovávat s tím vlastně ten krém. To je samozřejmě vždycky úplně super, protože já potřebuji, aby ten kartáč na jakoukoliv tu svoji aktivitu, kterou já mu připravím, aby byl co nejčistší. Jo? Takže klidně můžete. Tak, tady je vidět, že ta bota, samozřejmě teďka tady je mokrá, to nebude úplně vidět, ale já vám sem pak dám samozřejmě záběr, jakým způsobem to vypadá v okamžiku, kdy to vyschlo a v okamžiku, kdy je tam nakrémovaná a tam ta ne, abyste viděli ten rozdíl, protože ten je za mě samozřejmě důležitý. Přátelé, ještě když jsem stříhal to video, tak jsem si řekl, že vám tady natočím takovouhle malou vložku a jedná se o to, že ty boty vyšly opravdu skvěle. Jo? Jsou to staré boty, jak už jsem říkal. Je na nich taková opravdu hodně, chtěl jsem říct zašedlá, což na šedých botech je takový zvláštní. Nicméně ano, je na nich taková opravdu hodně zašedlá až zahnědlá patina. Nicméně v okamžiku, když jsme aplikovali ten krém a pořádně to vyčistili předtím samozřejmě, tak ta bota vypadá podle mě jako fantasticky. A když to tady takhle porovnáme s tou variantou nebo s tou druhou, tak je to opravdu něco úplně jiného. A já jsem říkal, že ta bota stmavne, což je samozřejmě pravda, ale v tom okamžiku, kdy ta bota byla už hodně poškozená, tak tím zacelením té kůže a tímto aplikací vlastně toho krému, tak ta bota vlastně zesvětlila a za mě relativně dost nabyla takového toho novějšího dojmu. Takže jsem opravdu rád a opravdu mě překvapilo, jakým způsobem až ta bota se může takhle vlastně zregenerovat. Tak, no a zpátky. V okamžiku, kdy já mám botu nakrémovanou, ještě jsem si rychle tady rozetřel jenom ten krém, protože jsem mě zapomněl. V okamžiku, kdy já mám botu nakrémovanou, tak ta bota je ready a můžeme ji klidně
uložit tak, aby vyschla. Takže zase ji položím někam do nějaký dobře větrané místnosti, ne na slunce, ne do nějakého brutálního tepla a tak dál, ale zkrátka tak, aby ta bota mohla sama za sebe vysychat. Jo? Že tam položím, nechám ji vyschnout. Kdyby vám přišlo, že je vevnitř vlhká, dám do ní třeba noviny, nezapomeňte je pak vyndat, jinak vám to splesniví, ale vždycky je ukládám v tomhle stavu, v tomhle směru, v tomhle smyslu. Jo? Tak omlouvám se za střih, ale vyskytlo se tady najednou moc lidí, tak jsem to radši přerušil. Nicméně osobně si myslím, že nejlepší způsob toho uložení té boty je vždycky doma. Jo? Nenechával bych to v studeném vlhkém sklepě, nenechával bych to někde na půdě, kde je velký vedro a tak dál, aby zkrátka ta bota měla to přirozené prostředí, aby mohla nějakým způsobem fungovat. Jo? Můžete rovněž dát ten roztahovák, aby se zkrátka ta bota nějakým způsobem nesmrštila nebo něco takového, ale vždycky je super to prostě ukládat tím způsobem. A hlavně ji ukládám čistou, naimpregnovanou a ošetřenou tím krémem. To je velice důležitý. Co je taky důležitý, v okamžiku, kdy tu botu po 2, po 3 měsících vytáhnete ven, tak samozřejmě tím, jak na to působí ty vnější vlivy, tak je potřeba ji přeimpregnovat. Jo? Ta impregnace na tom nevydrží, takže když ji vytáhnu po 3 měsících, neznamená to, že ji můžu úplně v pohodě jít používat tak, jak jsem zvyklý. Zkrátka musím to vytáhnout, ošetřit tou impregnací a ideálně nechat jí den, aby ta impregnace udělala to, co umí nejlíp, aby se dostala do toho materiálu a aby začala fungovat. Jo? Takže vždycky je dobrý to dělat tím způsobem. Přátelé, začíná tady být docela rušno, takže já už končím. Díky moc za vaši pozornost. Doufám, že se vám to video líbilo. Kdyby vás napadly jakýkoliv otázky, klidně mi dolů napište, rád vám na to odpovím, nebo natočím něco dalšího a mějte se krásně. Tak někdy příště. Ahoj.